Tak dobré odpoledne, čeká nás dneska kapitola 2 na 12. Se nebo vztahy. Podíváme se, jak lze zadávat vztahy mezi tabulkami. My na to půjdeme trošku víc ze široka. Podíváme se obecně na nějaké kroky při návrhu databáze. Takže když se databáze navrhuje, tak tady vidíte 6 kroků. Některé už jsme trochu dělali, některé si musíme naprosto objasnit. Za prvé určíme účel databáze, čili v našem případě je to dost široké pojetí nějaká evidence ve firmě Encian. Jinde by to mohlo být třeba studijní evidence, kdyby to byl KOS nebo podobný systém. Za druhé vyhledáme a uspořádáme požadované informace. Většinou ty informace bývají k dispozici už nějak elektronicky, byť ne v ideálním stavu, většinou to bývá v podniku Excel. Bohužel, jak si ten konzervatismus uživatelů v podnicích je hodně o tom, že Excel je pro ně nejčastější aplikace evidování něčeho, co nemůžou napsat přímo do podnikového informačního systému, ať už je to SAP nebo Dynamics 365. Excel sice umí nějakým způsobem relace v takzvaném databázovém modelu, ale je to tam velmi, velmi nepřehledné. Má funkci S vyhledat, kterou jste jistě dělali, se učili, má kontingenční tabulku. Nicméně, jakmile je to spolupráce s více tabulkami, tak už je to takřka nezvladatelné ty relace zvládnout. Takže vyhledáme uspořádané požadované informace, znamená nejen, že to někde je v sešitu, ale my za třetí rozdělíme informace do tabulek. Přičemž dbáme na zásady, že data vždy budou na jednom místě, aby se neopakovalo, aby se to dobře aktualizovalo, a data vkládáme správná a úplná. Tak, abychom ctili například to, že pracovník je z patřičného oddělení, které ve firmě existuje. Za čtvrté, v takto nachystaných tabulkách si zadáme primární klíč či klíče, tedy jednoznačné pole, které identifikuje větu. Za páté, to je úplně nová věc, ověříme splnění normalizačních podmínek. Co to jsou ty normalizační podmínky, se za chviličku podrobně budeme vykládat. A za šesté vytvoříme vztahy, relace mezi tabulkami. To je nějaká ta spojující čára, kterou jsme si ukazovali už minule. No a teď k tomu bodu 5, k těm normálním formám. Ty normální formy se snaží zabránit nadbytečným datům, čili minimalizují redundantní neboli nadbytečná data. To je hlavní úkol těch normálních forem. Co si pod touto teoretickou poučkou představit? Máme tady 4 normální formy. V tuhle chvíli velice snadno asi pochopíme první, možná první a druhou. Ta třetí, čtvrtá bude jasnější až v kontextu dalšího výkladu. A k té první normální formě, ta má 2 větve, jako by tam bylo 1A, 1B. Za prvé, v poli nesmí být data, která lze rozdělit do více polí. Například v obci nechceme mít dohromady poštovní směrovací číslo a název obce. Proč? Protože bychom přinejmenším nemohli snadno řadit podle té obce, nehledě na to, že kdyby obec se stejným směrovacím číslem byla v té tabulce víckrát, tak proč to směrovací číslo tam psát víckrát? A dělat si tím pak komplikace přinejmenším v aktualizaci dat. Takže v podnicích PSČ a název města by neměly být v jedné buňce, ale v jednom sloupečku, ale měl by být sloupeček PSČ a za druhé sloupeček obec. Co se týče osob a výjezdu, tak v tabulce osoby bychom rozhodně neměli mít sloupeček, kde bude více služebních cest třeba oddělených čárkami. On to Excel umí, ale
Z důvodu té první normální formy to nemáme rádi, hůř se s tím pak pracuje. Umí to hlavně kvůli kompatibilitě se SharePointem. Tady ta duplicita není v tom, že by tam byly dva sloupečky, ale že je tam něco, co dokonce má být v nějaké vedlejší tabulce nazvané třeba výjezdy. Tak to je k té nejsrozumitelnější první normální formě. Co se týče druhé, tak tam se podíváme na konkrétní data. Máme tam po levé straně tabulku licencí, kde licence je jednoznačně identifikovaná značkou programu, například bon a sériovým číslem v rámci té bonity, například 104, byla prodána na faktuře 1001. A to, co už bychom tam neradi viděli, je, aby tam byla cena té prodané licence, protože my předpokládáme možná v aktuální době mylně, že cena toho programu bude celé pololetí zkoumané stejná. Proč bychom ji tedy psali u každé licence, když ji můžeme mít pro bonitu na jednoznačném místě na prvním řádku tabulky programy, neboli tu cenu separujeme do zvláštní tabulky programy, kde možná k tomu programu také dopíšeme k té zkratce název a můžeme tam mít i další sloupečky. Takže to je druhá normální forma, kdy ten sloupeček cena, kde by byla jistě nadbytečná redundantní data, dře bon je tam víckrát, tak radši si tím bon odkážeme do tabulky, kde ta bonita bude jenom jednou. Další dvě normální formy nám budou připomínat tu druhou normální formu. Za prvé, nesmí existovat závislost mezi neklíčovými poli tabulky. Neboli když tam bude tabulka osoby a máme tam klíčové pole účet zaměstnance, například Adamec Miloš, k tomu jméno, příjmení, oddělení, tak bychom neradi, aby u toho oddělení byl vypsán slovní název distribuce, protože potom existuje závislost mezi polem sloupcem oddělení a oddělení V. Jednoznačně k dis bude vždycky vypsáno distribuce. Čili tady existuje závislost mezi neklíčovými poli, klíčovým polem je pouze ta osoba. Proto my vydělíme tu tabulku oddělení, obdobně jako jsme před chvíličkou vydělovali tabulku programy, do zvláštní tabulky nazvané třeba oddělení, kde máme především tu vysvětlivku oddělení pro to oddělení V, ale třeba tam máme ještě další sloupce, jako je, kdo vede to oddělení. No a čtvrtá normální forma, nesmí existovat multizávislost, čili když se podíváme na tabulku faktur, tak na faktuře máme 1001 jako klíčové pole, kdo fakturoval, kdy fakturoval, komu fakturoval. A pak tam máme na neštěstí, a to ještě horší než u těch dvou příkladů, té druhé a třetí normální formy, vyřešen seznam licencí tak, že napíšem bon 104, no jo, jenomže ono tam těch programů na faktuře 1001 mohlo být více, například 2. A potom tedy je multizávislost té modré části, která jednoznačně má být někde jinde, kde má být k číslu faktury, jaké programy se tam prodaly. Tak tolik teoreticky k tomu pátému bodu, my si to za chviličku začneme ukazovat na praktických příkladech. Ale pojďme ještě k té úvodní teorii, ke jednodušším věcem, typy relací, jaké jsou mezi těmi tabulkami. Výjimečně tam může být relace 1:1, například kdybychom měli tabulku osoby a osoby důvěrné, v tom důvěrné by byla třeba telefonní číslo na toho zaměstnance, tak bychom obhájili, že mám tabulku s klíčem osoba, tabulku osoby s veřejnými údaji, jméno, příjmení, oddělení a podobně. No a pak soukromý telefon nebo datum narození by byla v další tabulce důvěrné, ve které by byla vazba jedné věty z těch důvěrných údajů k jedné větě z těch veřejných údajů.
Málo kdy najdete zdůvodnění toho, aby ta vazba jedna ku jedné existovala. Jedinou takovou hmatatelnou situací je, když ta tabulka jedna je důvěrnějšího charakteru, má nastavené pak jiné oprávnění. Tabulku 1 ku n jsme už mnohokrát viděli minule. Například, že k jednomu oddělení může existovat jeden či více zaměstnanců, teoreticky i nula zaměstnanců, ale na druhou stranu jeden zaměstnanec patří právě do jednoho oddělení. Když to vazba m ku n byla například při vztahu osob kontra služebních cest, a my víme, že jedna osoba mohla být na více služebních cestách, ale zároveň na jedné služební cestě mohlo být více zaměstnanců, proto ta vazba m ku n je převáděna na dvě vazby 1 ku n. Tak to jsou typy relací, teď typy spojení. Když máme například vazbu mezi osobama a odděleníma, tak můžeme říct, že chceme vypsat jenom osoby nebo mezi místnostma, tam to bude markantnější, osoby kontra místnosti, můžeme vypsat osoby, které mají napojení na tu tabulku místnosti. V případě, že někdo nemá vyplněné sloupeček místnost, to se může stát, je to externista, který nemá číslo kanceláře, no tak potom bychom o něj přišli při použití té relace. Ovšem, kdybychom zadali typ spojení, že chceme i kombinace z té tabulky první, třeba osoby, které nemají spojení v druhé tabulce, tak by se vypsal i, dejme tomu, světlý, který je zaměstnán u nás externě. A nebo naopak, chtěli bychom vypsat i kombinace z druhé tabulky, například vypsat i oddělení, na kterém nebyl žádný zaměstnanec. Obojí dohromady nejde, čili nemůžeme dát tu amnestii na propojení jak z té tabulky osoby, tak z té tabulky místnosti. Další pojem referenční integrita. Nemůžeme vložit zaměstnance s neexistujícím oddělením. Čili nejen to, že tam máme relaci, ale také zajistíme, aby tam nevznikly takzvané nekonzistentnosti, tedy nesouvislosti s tím, že by byl někdo zařazen do neexistujícího oddělení. Ale nejen takto přímo, ale také nemůžeme změnit oddělení u stávajícího zaměstnance, pokud upravené oddělení neexistuje, kdybychom to chtěli takto obejít. A nebo nemůžeme změnit zkratku oddělení, pokud je do oddělení zařazen alespoň jeden zaměstnanec. Čili to je, když nesaháme na ty osoby, ale saháme na ta oddělení a někdo by v tom oddělení existoval. To se dá modifikovat, víc poslední odrážka, že to můžeme připustit a zároveň tím chceme změnit tu větu v té související tabulce. Také pro čtvrtou poslední odrážku je možná modifikace. Nemůžeme odstranit oddělení, například programování, pokud je do oddělení zařazen alespoň jeden zaměstnanec. Pokud ovšem zaškrtneme modifikaci odstranění souvisejících polí v kaskádě, tak s odstraněním pole programování by se odstranili také všichni zaměstnanci z toho oddělení, což je málo kdy, to dáváme velký pozor, abychom si nesmazali nechtěně spoustu věcí v té databázi. Tak. A než začneme probírat bod 2.2, tak vy zkusíte v Moodlu najít ZPI, základy podnikových, zpracování podnikových dát, a najdete si ho v Teamsech. Do obou dvou věcí byste měl být zařazen. Nejste tam v KOSu, což nevadí, takže se nemusíte bát, že byste musel být hodnocen, ale máte přístup k těm materiálům. S panem doktorem Andresem jsme v tom předmětu pozastavili synchronizaci na KOS po prvním týdnu, takže by vás to nemělo smazat. Tak vyzkoušejte, pak mi řeknete, jak to dopadlo. Kdyby náhodou někdo ještě byl takový, tak není problém, můžu ho doplnit a může si poslouchat i ten druhý předmět, pokud už ho nemá zapsaný. Jo, fajn. A tak jako v našem předmětu obdobně, tam máte někde v Teamsech záložku nahrávky, je tam pro ty čtyři z vás, kteří to máte souběžně, tak jsem tam dal i dlaždici do Teams, do Moodlu, týmy a nahrávky, kde se na ty nahrávky můžete dívat. Co se týče témat seminárních prací, tak
Tam kolega správně navrhl, že by to mohlo být SharePointu. Paní doktorka na to reagovala poměrně nevstřícně. Já jsem jí to zařídil v tom SharePointu a napsal jsem, jestli to chce použít, tak to může použít. Čili je zbavena nutnosti hrabat se v tom SharePointu. Jak to zařídit, jestli to budete dělat tou domácí úlohou, to už je věc její. Tak, nějaké dotazy k tomu úvodu? Ještě jedno, jak se potom přeměn, prosím vás. Prosím? Jak byl ten předmět, který říkal, základy? Základy, ne základy, ale zpracování podnikových dat. Ale to jsem jenom tady Ernestovi zpřístupnil, kdyby ještě někdo chtěl, tak mi řekne a já mu to tam doplním. Vy tam chodíte nebo chcete se na to dívat? Přijde zajímavý, ale... No tak za to nic nedáte, takže já vás tam dám. Ono to má plnou kapacitu, takže tam ani nemůžete chodit, ale online, když se budete dívat, tak není problém. Či nemusíte dělat domácí úkoly, seminární práce a taky nedostanete známku. Jenom přístup materiálu. Jo, jo, přesně tak. A to já, to já teď udělám, ať to nezamluvíme. Ostatně je to o databázích, čili já vás do nějaké tabulky, bohužel ty tabulky jsou dvě, jednak tabulka Moodlovská se seznamem účastníků a jednak tabulka Teamsová. Oni jsou standardně synchronizovány s KOSem, nicméně u Moodlu je to tak, že když někoho do Moodlu přidám, tak on se poznačí jako přírůstkově a nesmaže se při té synchronizaci. U Teamsu jsme museli tu synchronizaci v tom předmětu potlačit, aby vás to nevyhodilo. Já jsem na to koukal, teoreticky bych se zakladně i zapsal. Napište. Uvidíme. Je tam hodně studentů, 27 mám pocit a tady je kapacita místnosti 28. Jsou tam body za docházku, takže to byste musel zvážit pak co s tím. Na každý pád, aby vás to nezdržovalo v získávání těch znalostí, tak jak jsem říkal, dvě aplikace, tady to dokonce mám nachystané, zpracování podnikových dat Moodlu a já tam můžu zapsat uživatele, takže připomeňte mi příjmení. Stiskal. Což na ČVUT bude časté jméno, křestní. Michal. Možná i tady budete mít jmenovce. Tak teď se mě tam nevypisuje. Jo, to je opravdu, jo. Šikovný, no. Tak, takže, Michal, dopsal jsem čárku, nedopsal, jak tady mažu, takže ještě jednou stiskal čárka. Jo, a ona tady v Moodlu ta čárka najde napsat, no to je bezvadný. Takže čím obecnější jméno, tím horší, tak vás tady teď musím dohledat. A ještě mi řekněte uživatelské jméno. Sedmička. ČVUT? Jo, takže vy máte i něco s fakultou architektury. Jo, že tam máte uživatelský jméno. Dobře, takže jste tam doplněn a kolega, co mu vedu bakalářskou práci a přitom mu nepřijdu na jméno? Takhle mě? Ne, bez E. Ačko? To Miat takto? Bez A. Mit? A? Tak to už by mohlo zpět k nějaké jednoznačnosti. Perfektní, tak. Dobře. Ještě někdo? Kdyby se někdo později rozmyslel, tak můžem později. Takže přidal jsem. A teď ještě do Teamsu, čili Team. Tady vezmu zpracování podnikových dat a přidáme člena. Tady mě pomáhá tím, jak s vámi přes tím si komunikuju, tak našeptává právě ty nejbližší, takže to by mělo jednodušší. Tak, jste tam, můžete zkontrolovat, tomu, že dnes už to kontroloval, tak to asi
bude fungovat. Rádo se stalo. Já na to pak upozorním paní doktorku Topolovou, aby se nelekla, že tam trvale absentujete a nemáte domácí úkoly. Takže my jsme skončili teoretickou kapitolu 2.1 a teď si to začneme procvičovat. A to sice v té databázi ENS, a abychom se sjednotili jako ráno, jsme se sjednocovali o projektu, tak na stejné místo jsem vám do týmu MIN databáze, do souboru, do výukových materiálů umístil svoji ENS 1ACCDB a tu si radši vezměte, ať nemáme nějaké resty z minula. Prosím? Bezpečnostní riziko. Bezpečnostní riziko? A v čem vidíte bezpečnostní riziko? No já ne, ale ten access. Jo, access. Aha, no musíte si ho stáhnout a stáhnout na nějaké lepší místo, to znamená do dokumenty lokál nebo tak, jo, někdy pak dělá to s tím bezpečnostním rizikem. Tak a pojďme se podívat, stahli jste skopírovat, otevřít bez bezpečnostního rizika. To bezpečnostní riziko je, když to vložíte na nevhodné místo. Takže se pojďme podívat na základní relace v té zatím zkrácené databázi ENS. I když u nás se jmenuje ENS1, protože za chviličku nás ještě bude čekat ENS2. Podařilo se všem otevřít databázi? Fajn. A my bychom tam rádi doplnili relaci mezi tabulkami oddělení a osoby. To jsou taky jediné dvě tabulky, které tam zatím máme, takové ty žluté témata, úkoly, to nás už nezajímá dneska. A zadáme tam tedy databázové nástroje a v nich relaci. Tady výjimečně vyběhneme dopředu do jiné volby. A my jsme si tu relaci, protože jsme na tom byli časově dobře, tam už minule nachystali. Vidíte, že je tam jednako nekonečno, bylo to tažením z těch oddělení na oddělení. Nicméně nevyzkoušeli jsme si, že to funguje, že to hlídá. Takže si zkusíme doplnit tam nového zaměstnance, bude to Ondřej Světlý a k tomu Ondřeji Světlému si pokusíme doplnit oddělení. Čili my tam máme zatím jenom oddělení ředitelství a programování, Světlý je naštěstí z toho oddělení programování, tak by tam mělo jít. Čili poklikáme na osoby. V další záložce se nám souběžně otevře. Pokud byste trval na tom, že tam nebude to okno, tak si to uložit na nějaké jiné místo. Jinak je to varování, není to nepřestupitelné. Takže chceme tedy čtvrtého člověka. Já tam mám ještě Kubálek nějak, jak jsme se pokoušeli, tak mě tam můžete smazat, ať to teďka neruší v tom příkladu. Tím, že kliknete do voliče záznamu, odjelíte, ho smažete. A dolů, byť zatím nebude podle abecedy, no vlastně bude shodou okolností, Světlý, bez háčku a čárek, tečka Ondrej, příjmení je Světlý, místnost nemá, protože je externista, ať to můžeme pak s něčím procvičit, a oddělení je PRG. A odešleme. Vidíte, že to funguje, protože oddělení programování existuje. Zkusíme si ale horší případ. Smetana.Milan. Příjmení bude Smetana. Místnost bude 16 a je z oddělení marketingu, které omele máme se zkratkou pro jako propagace. To se nerovná, ale napíšeme tam pro a odešleme. Ani mar, ani pro byste tam nenašli, protože my máme
zatím jenom oddělení RED a PRG. Čili my si musíme to někde souběžně nachystat a to sice v té tabulce osob, vzhledem v té tabulce oddělení. Vzhledem k tomu, že máme rozpracovanou tu větu a nechcem o ní přijít, tak ťukneme jenom OK a poklikáme si v navigačním potokně na oddělení, kde doplníme pro a název bude marketing. Nezapomeňte odeslat tak, aby tam nebyla rozepsaná tuška, jinak by to ještě nebylo vloženo a neakceptoval by to. Můžeme to oddělení nechat otevřená, klikneme znovu na záložku osoby a zkusíme to pro znova odeslat. A vidíte, že teď už to zareagovalo, protože oddělení pro existuje. My jsme ale zjistili, že je to špatně nazvané, protože propagace je jiný pojem než marketing. To znáte? Někde ty pojmy? Co je širší, marketing nebo propagace? Prosím? Marketing, jo? Prostě jednou z forem marketingu je ta propagace. A my máme oddělení skutečně širšího pojmu marketingu, neboli co s tím teďka? Tak zkusíme si u světlého tu změnu místo pro napíšeme mar, odešleme. Nelze přidat záznam, protože je vyžadován související v oddělení. Takže escapem se vzdáme. Dvakrát escapem. Zkusíme změnit název toho oddělení. Čili klikneme na oddělení, klikneme na pro a napíšeme tam mar. Šipkou dolů popojedeme a nejde to, protože nemůže mu pod rukou zrušit pro, když je v tom zahrnut jeden či více uživatelů. Escapem se vzdáme dvakrát, escape zatím této změny a zkusíme to napravit v nastavení těch relací. Řekneme, že připouštíme kaskádovitou aktualizaci. Jak tu kaskádovitou aktualizaci napíšeme? Musíme si otevřít relace, což máme, čili klikneme na záložku relace a tam poklikáme na tu relaci mezi osobama a odděleníma. Otevřela se nám ta relace přes sloupec pole oddělení. Zaškrtneme, že chceme kaskádovou aktualizaci souvisejících polí a ťukneme OK. Kde pak? To nepůjde, protože v tuhle chvíli máme otevřené tabulky osoby a oddělení. Takže se vzdáme, necháme otevřené relace, zavřeme osoby křížkem, zavřeme oddělení a druhý pokus. Poklikáme na spojující čáru, zajistíme kaskádovou aktualizaci a ťukneme OK. Co se stane? Teď, když poklikáme na oddělení, tak budeme moci pro, ono není na konci, protože to se řadilo podle abecedy, změnit na mar, šipkou dolů to tentokrát zabralo s tím, že on v tabulce osoby, otevřem si tabulku osoby, všechny zaměstnance z pro přeřadil do mar, v našem případě Milana Smetanu. Analogicky by bylo možné, kdybyste chtěli zrušit oddělení marketingu, klikneme na oddělení a vybereme řádek mar, deletem smažeme, kde pak nelze odstranit. Když byste tam povolili tu kaskádovou aktualizaci, ale odstraní v tomto případě, tak by vám pak umožnil zrušit mar a odstranil by všechny související věty, což bych velmi nedoporučoval, že takto si můžete zlikvidovat půlku té databáze. Ťukneme OK, ale prostě ta možnost tam je. My ale odstraňovat nic nechceme, takže snímek základní relace v ENS máme za sebou. Doplníme si tam další tabulku.
místnosti, protože i ta by měla být v relacích. Ty relace budeme doplňovat co nejdříve, tak aby tam nenastal problém. To znamená, abychom neposadili člověka do neexistující místnosti. Vzhledem k tomu, že už tam nějaké zaměstnance máme, tak musíme nachystat výchozí stav tabulky místnosti vyhovující. Pokusíme se o to. Zadáme vytvoření nahoře jako minule, zadáme vytvoření tabulky tabulka, či ve skupině tabulky tlačítko tabulka. Ono se nám to vytvoří jako kdysi, když jsme začínali pracovat s Excesem a tam zadáme to ID časem odstraníme, teď si tam přidáme strukturu, tedy první bude místnost. No, místnost. My jsme měli místnost v osobách už, že jo? Když se podívám na osoby, tam jsme je měli jako číslo. A my jsme si teď uvědomili, že jsou tam i ty umývárny, WC a podobně, které jsou s písmenkama na konci. Čili rovnou už řekneme, že to bude typu krátký text. Bude se jmenovat ten sloupeček místnost. Tabulátorem odešleme a jsme na dalším sloupci, kliknutím přidat, přidáme popis nějaký, což bude opět krátký text, popis. Odešleme a další typ pole bude oddělení, což bude také krátký text, nazvaný ten sloupec oddělení. A poslední sloupec bude původní telefon, který tam byl, když byl telefon jenom do kanceláře, ne ke každému na stůl. Neboli vybereme si opět, řekněme, krátký text a napíšeme původní podtržítko telefon. Odešleme. To je všechno, co jsme chtěli v té struktuře. Rovnou zrušíme ID jako primární klíč a přidáme tam primární klíč podle místnosti. Jak? Jdeme do návrhu, čili vlevo nahoře klikneme do konstrukčního pravítka. On se nás zeptá, jak se ta tabulka má jmenovat. Bude se jmenovat místnosti. A v ní první sloupec, tedy v tomhle případě řádek, protože to máme tu strukturu věty, tak smažeme klikem do voliče záznamu, deletem, potvrdíme a smaže se to i s tím klíčem. Naopak klíč chceme doplnit do místnost, takže klikneme si v kontextové kartě návrh tabulky ve skupině nástroje do primární klíč. Zobrazíme tabulku. Už je nachystaná. Díky tomuhle opatření nevložíme teď omylem dvakrát stejnou místnost. Dáme tam alespoň dvě místnosti. První bude 16. Vidíte, že je to tou rozepsanou tuškou. Popis je kancelář. Odešlem, na rozdíl od Excelu, to jde pořádcích. A podíváme se na oddělení, což je MAR. Tomu oddělení přísluší ta kancelář 16 a původní telefon je 806. Odešleme, jsme na další větě, která je místnost 23. Je to stejný obsah jako předchozí věta, takže jakou kombinaci, když chci popis skopírovat z předchozí řádku? Jaká kombinace kláves? No, to by šlo taky, ale musel byste se vracet o řádek výše. Takže Ctrl D vydá, tady nějaký znalec Excelu. Takže bohužel ne, protože to se kupodivu liší v Excelu a v Excesu. Tady je to, jsme si myslím říkali minule, už CTRL uvozovky. Takže CTRL a uvozovky české, když pracujete s českou klávesnicí. Odešleme, oddělení bude PRG, odešleme a původní telefon bude 809, odešleme.
Máme tedy dvě místnosti, tušíme, že to asi stačit nebude, protože tam nejsou ty místnosti ředitelství, ale zkusme si tím nasimulovat bohužel reálnou situaci, kdy v těch datech je nepořádek. No a zkusíme si, radši to teď pozavíráme, ty tabulky, jak místnosti osoby, tak odděleně, aby se nečertil, že máme něco otevřeného. A do relací si přidáme tabulku místnosti. Jak? Například tak, že ji chytneme z navigačního potoka, natáhneme myší, až ji přetáhneme pod osoby. No a ona bude souviset s osobama, takže si jak oddělení, tak osoby posunem trošku doprava, na volné místo vedle osob dáme místnosti. Pokusíme se propojit tabulky osoby a místnost. Čím to asi bude propojené, kterým polem? Místnost, jasně. A odkud tahneme a kam tahneme? Vzpomenete si, minule jsme si říkali. Z toho místa, kde je ta místnost jednoznačná, tedy klíčová, tedy místnost, obecně, kde je těch klíčků méně, až jich tam bude vícečetný klíč, takže chytneme klíčovou místnost a tahneme to na místnost osobách. A zajistíme referenční integritu, teoreticky tu kaskádu. Ťukneme vytvořit, relace musí být ve stejném počtu polí se stejnými datovými typy. Co nám vyčítá? Co, jak byste to četli na konkrétním příkladu? Krátký text a číslo není proto. Přesně tak, to nemůže být takto. Čili zavřeme, OK, zavřeme pokus o tu relaci. Pokusíme se změnit návrh tabulky místnosti. Pardon, ne, tabulky osoby, protože tam jsme měli tu místnost nepatřičně jako číslo, neboli klikneme pravým tlačítkem na osoby, abychom nemuseli vybíhat z těch relací, a tam zadáme návrh tabulky. Ono to otevřelo strukturu tabulky osoby, klikneme na místnost a tam místo čísla zadáme krátký text. Zavřeme záložku osoby, ano, uložíme její strukturu, a chyba by měla být napravena. Chytneme znova druhý pokus, místnost z místností, a suneme ji na místnost osob a zaškrtneme integritu a kaskádu aktualizaci souvisejících polí. Klikneme vytvořit. Opět chybové hlášení, byť jiného znění. A teď mi řekněte, proč to píše, když se na to podíváte. No. V jedním z těch tabulek bude něco, co v té druhé neexistuje. Ale... Přesně tak, a teď to upřesněte, ve který něco bude chybět. Pravděpodobně nějaká osoba sedí v místnosti, která ještě neexistuje. Ano, takže vlastně chybí nějaká ta místnost. Dobře. A teď jak na to přijdem? Nikoli vizuálně, protože vizuálně to na to přijdem, když je tam 50 vět, ale ne, když tam bude 1000 vět, tak si nachystáme nějaký dotaz, ve kterém odhalíme ty chybějící místnosti. Ťukneme OK, s tornem se vzdáme z relace a vytvoříme si nový dotaz, čili vytvoření. Návrh dotazu chceme tam zkoumat závislost místnosti, čili poklikáme na místnost a osob, poklikáme na osoby. Oni jsou spojené čarou. A teď tu relaci jsme ještě nenadefinovali. Jak to, že ta čára tam je? To ne, to vy jste zaujatej proti aplikaci Microsoftu a já se tady budu zastávat Microsoftu, ač občas si také užívám své, například když mě zaktualizují Windowsy, přijdu na výuku a nevidíte tam tlačítka nahoře. To je ten správný adrenalin. Ale tak dramaticky to zase není. Jako větší adrenalin je trefit se do těch kalendářů. To ještě mě tak dva dny vydrží ta spokojenost tím, že jsme nikdy nezaškobrtli. Takže teď tohle jsme si říkali minule už. To není referenční integrita, tam není jednako nekonečno. To je jenom ta relace, aby vypisoval jen ty věty, které spolu souvisejí tím, že mají stejnou místnost. A jak to, že on to vytipoval? On se snaží nám pomoct.
stejný název, to byla první podmínka. A druhá podmínka byla, že v jedné z těch tabulek je to stejnojmenné pole klíčové, což v tabulce místnosti je. Ale to říkám, není ještě ta referenční integrita, nicméně tady nám to svým způsobem už teď pomohlo, že to nemusíme tahat myší. A my chceme vypsat osoby, které jsou v té neexistující místnosti. My o nich vypíšeme všechno, takže si například poklikáme na ten titulek osoby, tím jsme vybrali všechna čtyři sloupce. Nepoužiju tady hvězdičku, abychom ty čtyři sloupce viděli. Hvězdička by je ukázala najednou. Chytnu a posunu dolů. No a to je tedy za osoby. A k tomu se podívám, jak je to v tabulce místnosti. Takže poklikám na místnost v místnostech. A to mě v podstatě stačí. Můžu ještě poklikat na osoby, oddělení, původní telefon, a nejdůležitější je ta místnost. Zobrazím výsledek. Ono mi to vypíše dvě věty, protože jenom dvě věty jsou tak dokonalé, že tam mají tu návaznost, jenomže já chci vypisovat i ty, které právě nemají tu návaznost tabulky místnosti na osoby. Jdu vlevo nahoře do návrhu a budu vstřícný. Udělám amnestii na to propojení. Poklikám si na tu spojnici místnosti osoby a řeknu ve spodní části, že zahrnu všechny záznamy z tabulky osoby, tedy ne ten druhý typ, ale třetí typ, a z tabulky místnosti jenom ty záznamy, ve kterých jsou pole shodná. Čili už nevyjdou dvě věty, ale čtyři věty, protože budou omilostněny amnestii i ty věty, které nemají vhodné oddělení. O ty nám právě jde. Ťukneme tedy trojku a ťukneme OK. Vidíte, že šipka vede z osob do místnosti. Zobrazíme výsledek a už tam máme i ty nešťastníky, které jsou z neexistujících místností. Když těch vět bude 1000, tak my nechcem vypsat všechny věty, ale jenom ty, které nemají vyplněnou tu místnost v místnostech, či nebyl nalezen protějšek. Jdeme do návrhu a ve sloupečku místnost místnosti, tak chceme, aby kritérium, aby tam nebylo nic. A nic se řekne anglicky null, jako žádný, takže null. A když tabulátorem popojedete, on to nedá do uvozovek, ale napíše is null, že je to žádný. Zobrazíme výsledek a už máme jenom ty defektní věty. Tedy Novák a Slačba jsou v neexistující kanceláři. Nevadí nám ani Světlý, protože to není v žádné kanceláři bezdomovec. Takže jdeme do návrhu osoby místnosti a tam si zadáme tentokrát opak. To znamená, že nechcem, aby to bylo prázdné, abychom ty externisty vyřadili. Či místnost osoby zadáme naopak not null. Čili v třetím sloupečku not null. Zobrazíme výsledek, tím už se nevypíše Světlý a vypisuje se nám Novák a Sladká. A co nás na tom nejvíc zajímá? Jejich kanceláře 31, 32. Ty evidentně v kancelářích nejsou, v místnostech, čili poklikáme na místnosti, doplníme tam 31, CTRL úzovky, že je to zase kancelář, je to z oddělení ředitelství a bývala tam linka 801. Tabulátorem popojedu, stejně tak doplním 32. Bude to kancelář, bude to CTRL úzovky zase ředitelství a linka je tam 802. Enterem odešlo, aby se to skutečně uložilo. Jdu do předchozí záložky na dotaz. Dotaz chci znova provést, takže si stisknu F5, tím ho zaktualizuju, nebo bych mohl jít do návrhu znovu spustit. F5 bude rychlejší a už nemám žádnou defektní větu. To znamená, že je naděje, že by to mohlo akceptovat tu referenční integritu. Zavřu dotaz křížkem, nemusím ho ukládat, zavřu místnosti
a jdu zpátky do relací, kde chytnu klíčovou místnost. Z místnosti tahnu ji na místnost v osobách a pokusím se zajistit referenční integritu, včetně kaskády aktualizace souvisejících polí, ťuknu vytvořit a vidíte, že už to zabralo. Tak to nebylo jenom takové bohapusté procvičování, ale bylo to kvůli tomu, že většinou ta data prostě budou obsahovat takovéhle nekonzistentnosti. Jenom píči, že to nemůže chytnout v místnosti, protože už je to použité jiným procesem. Protože jste si nezavřel tu tabulku místnosti nebo osoby. Ten jiný proces jste vy s tou otevřenou tabulkou. Ten dotaz 400 neukládal. Ne. To bylo jenom takovej rychlej. Tím jsme vychytali ty nekonzistence. No, na těch vysokých školách se zkoumá, kde co. Mě by zajímala taková výzkumná otázka, jaká by byla úspora v národním hospodářství, kdyby to nepatlali v těch podnicích Excelem, ale Excesem nebo Power BI, které má ty relace. Protože v Excelu to prostě nezvládnete. Tam nějakou tu chybu určitě uděláte, tím, jak se tam nehlídá standardně ta referenční integrita. Totální příznivci Excelu by řekli, že se to tam dá makrama ve Visual Basicu ošetřit. Ano, pak by pár hodin strávili na tom makru a stejně by jim to uteklo někde jinde. Čili za ta léta, co učím Excel, tak studenti většinou, když mají seminární práci, tak to nedělají na zelené ploše, protože kde byste brali ta data, ale vezmou nějaká data, která jsou v podniku, kde pomáhají, nebo nějaká domácí data. A já se i nad tím, že všude jsou ta data. Jenže když vezmete ta data, tak tam bude určitě ta nekonzistence. Čili si to musíte takto vychytat pomocí těch dotazů, než to dáte do pořádku. Pak, když by to byla domácí knihovna, tak to bude seznam knížek, že jo? A budou tam třeba, kdy se narodili ti spisovatelé. A už tam máme vazbu knihy kontra autoři. No, autor bude mít klíčové pole, no a jistě chytíte nějakou knížku, kde toho autora prostě zapomenete zadat. Jo? Tak to je příklad takové nekonzistentnosti. Pojďme dál, jestli nemáte k tomu nějaký dotaz. To byla kapitolka 2.2, nyní bude amnestie na nedodělky. My začneme novou zmenšenou databázi nazvanou ENS2, kam si naimportujeme data z Excelu, tak abychom těch dat nemuseli tolik ťukat. Neboli zavřeme, ne Excel celý, ale jenom soubor, zavřeme tu předchozí. Ono se to ptá, chcete uložit v rozložení relace? Ano, klidně můžeme, stejně ENS1 už nikdy nepoužijeme. A teď se podíváme na to, jak jsou uspořádaná ta data v Excelu. Čili v demonstračních datech se podívejte na jeden z mála Excelových sešitů, což je ENS-XLSX. Poklikejte a tam mi řekněte, co vám to připomíná. Jestli si na něco vzpomenete. Jestli jsme tato data už někde nepoužili. Tak chviličku to trvá, než se tam ten Excel otevře, že tam je spoustu záložek. Vy už to možná vidíte. Máme tam takových 15 tabulek, každá má svůj list, jsou barevně odlišeny, takže když se podíváme na úplný začátek, já jsem tam zapomněl dát kurzor zpátky na začátek, takže si tam dojďte trojúhelníčkem dolů a první list je takový nepravý, ten obsahuje jenom seznam těch tabulek. Je jich 15 a neměli jsme už někdy takovouhle výchozí Excelovou tabulku? Neměli? No, když se tak tam, tak jo. A teďka kde, ve které aplikaci? V Excelu ten jsem vás neučil, takže to odpadá.
No, v Power BI, že jo, tak v SharePointu by taky mohla být, ale my jsme si to ukazovali na Power BI, protože to budou pořád stejná ta data o Encianu. Jak říká kolega v Excelu, tak to taky přijde, ale až pro další ročníky, protože to zintegrujeme dohromady, i Excel a Word budou pak na stejném příkladě pro prváky, kteří nastoupí teďka v září a budou mít informatiku poprvé ve druhém ročníku. Ne, ve druhém ročníku, ve druhém semestru. Tak se podíváme, to jenom, abych reagoval na to, že si stiskáte, že jste té základní informatiky moc neměli, že jste tam neměli třeba Word, PowerPoint, tak ta tam bude a bude tam, jak jsem vám říkal, už asi někdy úvod do těch dalších aplikací. Protože už doma nemůžu poslouchat, jak si manželka stěžuje, že vaše bývalá spolužačka, která absolvovala zaměření a vzali ji do autokontu, tak neumí styly a šablony. Tak podíváme se, a je to markantní, protože když ten autokont dělá pak nějaký dokument, tak to musí zvonit, že když tam jde o peníze a je to na výběrové řízení, tak tam nemůže být každý odstavec nějak jinak. Bakalářku u mě nepsala. Ta psala bakalářku pana docenta Štědroně na úplně neinformatické téma. Bez stylu. Jo, to máte pravdu. Nezbláznila si. Já už jsem pár bakalářek tady vedl a taky byli bez stylu a těm studentům to bylo úplně jedno. Nicméně nutno říct, že i ta šablona, která je někde na webu MOVESu, není úplně dokonalá, takže já jsem ji kriticky vyhodnotil a s panem doktorem Andresem jsme upravili, aby tam nebyly nějaké nedokonalosti dole v poznámkách pod čarou a podobně. Tak i po této stránce budou další generace vedeny k těm stylům. Ale ono to není jenom o Wordu, abyste si nemysleli, ale je to i o tom PowerPointu, protože v PowerPointu je cosi jako rozložení a ty rozložení se musí akceptovat a můžete tam pak tahat někde za nitku tak, aby vlastně ta prezentace byla jednolitá. Což možná v tom autokontu bylo ještě důležitější než ten Word. Tak pojďme se podívat na strukturu toho sešitu. Máme tam 15 tabulek, mají nějaké barvičky od modré až po žlutou. V oblasti lidských zdrojů tam máme, ono je to vždycky modře, protože je tam nějaký odkaz na ten list. Máme osoby, 20 osob, kromě Nováka, Sladké a Kolínské, dalších 17. Budeme tam mít 16 sloupečku o nich. Máme oddělení, takže nejen naše dosavadní 3, ale celkem 6 oddělení. Prostě tak, jak jsme to viděli, tu strukturu, a přibudou tam další. A my se na ně teď stručně podíváme. Takže klikneme, vidíme, že ten první list nebude importován do databáze, protože to je jenom nějaký obsah. Od druhého listu už vše bude importováno. V tabulce osoby vidíte, že jsou tam, že těch sloupečků je výrazně více, než jsme my měli před chviličkou. Kromě jiného je tam oddělení a vidíte, že u Kolínské na 11. řádku to oddělení není vyplněné. Tak, aby tam byla nastražená nějaká ta nekonzistentnost. To, že je proškrtnuté, to jenom, abyste si toho všimli. Jinak je to formát, ten by na databázi nehrál roli. Stejně tak defekt je nachystán u Melana Smetany, který je vedoucí oddělení marketingu, ale má tam omylem necháno pro. Na rozdíl od Milana Kose, který už tam má mar. To je druhý, dopředu prozradím, problémový bod. Třetí si nachystáme v tabulce oddělení za chviličku, ale pojďme se podívat ještě trošku na tu strukturu. Vidíme, že je tam kromě jiného sloupeček úvazek. Nutno říct, že když kliknete do toho úvazku na L2, tak tam je sice vypsáno 50%, ale vevnitř jaká hodnota, pro jistotu mi řekněte. Žádná celá pět, jo? To je, jak jste na těm zpracování podnikových dat s paní doktorkou Topolou, jste říkali hodně o datech, o těch sériových číslech, tak pozor na to, že
S tím se nepočítá jako s 50, ale z 0,5. Uvidíme, jak se nám to načte do excesu. Je to jenom formát zobrazení ta procenta. Pak tam máte odkaz na webovou stránku toho zaměstnance. Odkaz, který existuje, takže zkusíme si do něj kliknout z Excelu. A není teď podstatné, že každý ten zaměstnanec tam má svou stránku někde na veřejně dostupné stránce firmy Encian, což nevím, jestli jsem vám tohle story legrační říkal, ale jednou si mě na VŠE povolali, že zneužívám školní prostředky pro firemní záležitosti, že tam mám nějakou firmu Encian, takže si popletli vlastně tu dokonalou fixi s tím, že to existuje. Tak po vysvětlení mě nechali být. Díky tomu tam máme databázi, máme veřejný web Encian, na kterém má každý zaměstnanec svoji webovou stránku a když se podíváme, tak je tam odkaz i na konkrétní fotografii, aby tam byl nějaký obrázek. Klikneme třeba u Adamce a vidíme, on je ten spěrač, takže tam má ten obrázek. A můžeme zavřít záložku s tím Adamcem a pojďme se dívat dál do té struktury v sešitu. Co ještě? Pak je tam foto, kde by měla být vřazená ta fotografie. Jenže to do Excelu vložit nešlo, teď to tam nějak jaksi vylepšují, ale asi importovat by to do Excelu nešlo. Takže je to jenom formálně ten sloupeček, abychom ho později hold naplnili v Excelu, kdybychom se nechtěli odkazovat na tu webovou stránku. Pak je tam oprávnění, které je zajímavé tím, že má hodnotu ano, ne. Čili tabulka osoby bude výukově příznivá v tom, že bude mít texty, což je většina věcí, bude tam mít nějaké číslo, úvazek, bude tam mít nějaký hypertextový odkaz a bude tam mít, co si kam můžeme vložit něco jiným programem, to bude ta fotografie a na závěr je tam potom to ano, ne. Podniky patří ještě do personální věcí, takže jsou modře. Vidíte, že u těch podniků je tam škrtnuté PRG, programování Kolínská Eva, a my totiž nebudeme importovat celý ten list oddělení, ale jenom nějaký rozsah. Ten rozsah tam máte ode mě vybraný, A6 až C6, a on, když se podíváme, klikneme do něj, tak on bude mít nějaký název. Jak název toho rozsahu poznáme? Ona to není tabulka ve smyslu, někdy se tomu říká oficiální tabulka, to je takový vložit tabulku, Jana Topola vám říkala formátovat tabulku, ale je to rozsah nazvaný, to si asi z Excelu pamatujete. Jak zjistíme, jaké názvy rozsahu tam jsou? Zkuste mi někdo říct, jak byste zjistili, jak byste vybrali nějaký rozsah, který je nazván? Přesně tam, ve řádku vzorců rozbalíme tu A1, pominu teď detail, že byste mohli zadat vzorce a tam někde to také dohledat, ale to, co říkáte vy, je daleko jednodušší a vidíte, že tam máme redukovaná oblast. Kliknu redukovaná oblast a vidíte, že v tom redukovaná oblast mám jenom A6 až C6. My si předvedeme, že můžeme naimportovat i jenom ten nazvaný rozsah. Nemusí to být vždycky list. Další část tabulek bude červeně, bude se týkat našich odběratelů. Takže když se podíváme na podniky, tak tam máte klíč s identifikačním číslem organizace. Máte tam název podniku. Ten jediný je smyšlený, jinak je to převzato ze statistického úřadu. A ve stádiu máte zařazení do nějaké té kategorizace, které si užijeme hlavně ve Viziu. No a pak tam máte něco, co odporuje těm zásadám, které jsme si říkali, té normality. My bychom radši tady viděli nějakou samostatnou tabulku, kde by bylo, kam který podnik patří. Ale hold na tom statistickém úřadu tam mají 6 sloupečků na C1 až na C6, což má své úskalí, protože 7. činnost už tam nenapíšem.
Na druhou stranu se to lépe zpracovává, takže proto to tam takto dávali a řekli, že sedmá činnost už by byla tak marginální, že ji nechtějí statisticky vykazovat. Máme tam telefon, chceme, aby data byla správná a úplná, takže tady budeme mít nějakou masku, že to musí po 420 a tak dál. Máme tam bankovní účet a bankovní kód, o kterém jsme se už minule bavili. Máme tam peseče, které je charakteristické tou mezerou po třetím znaku. Už jsem vám říkal, že ta mezera je tam historicky z dob, kdy ještě všechno nebylo tak dokonalé, takže tu jiné státy nemají, když pominu Slovensko, které to zdědilo od nás. Dále tam máte někde dál GPS souřadnice, které se skládají ze dvou částí, jak je to k rovníku, k poledníku, takže to časem budeme chtít od sebe odseparovat. Všimněte si, že je to tam s desetinou tečkou, takže na to pak dáme pozor a že ty dvě části jsou od sebe oddělené čárkou a mezerou. Tak to byla náročnější tabulka, se kterou často budeme pracovat, podniky, stádia. Když máme sloupeček stádium v C-čku v podnicích, tak je tady někde podrobněji vysvětleno, jaký je to stupeň, když to seřadíme ne podle ABCD, podle klíčového polostádium, ale podle stupně, tak to bude chronologicky. A jaké si dvě vlastnosti toho stádia, charakteristiku a dynamiku vývoje. Dále tam máme tabulku NACE, ve kterých jsou vysvětleny ty kódy klasifikace ekonomických činností. My jsme si říkali, že když je chceme vysvětlovat, tak by to chtělo pět úrovní. Tady ne všude těch pět úrovní je. Někde se končí čtvrtou úrovní, ale pro jistotu tam vysvětlujeme i ty nadúrovně. Oni mají nějaké své názvy, skupiny, třídy a podobně, takže 0,1 hierarchicky je nad 0,11, 0,11 se pak dělí ještě na 111 až 119. Když se podíváme na 31. řádek, tak tam jdem dokonce ještě do podrobnějšího členění. Víme, že první dvě cifry z toho NACE mají nějaký svůj význam, takzvaný oddíl se tomu říká. Těch oddílů může být až 100, 0,0 až 99, což není ještě to nejglobálnější členění, takže by se nabízelo vytrhnout tu první číslici, ale to by bylo zase hrozně málo, proto je tam nějaký kompromis, viz tabulka oddíly sekce, kdy říkáme, že 0,1 až 0,3 patří do sekce A, 0,5 je Bčko, 0,6 Bčko také, takže Bčko je vlastně 0,5 až 0,9 a tak dále. Když zjistíme to písmenko převodem z těch prvních dvou číslic na C, tak zjistíme sekci a my chceme vědět, jak se ta sekce jmenuje. Takže klikneme na sekci a vidíme, že například Ačko je zemědělství, lesnictví a rybářství. Tolik podklady pro velmi podrobnou analýzu našich odběratelů. Nyní naše ekonomická aktivita. Vyrobili jsme programy a prodáváme je. Prodáváme je na faktury. To je ta zelená část, čili na faktuře 1001 fakturoval ji Miloš Adamec 6.1.2025 a vyfakturovali odběrateli 122.122. To bychom si našli v té tabulce podniky. Na té faktuře ve vazbě jednaku nekonečno mohlo být více licencí. Čili když si podívám na licence, tak tam říkáme, že licence BON 101 byla na faktuře 1002, BON 102 na faktuře 1003 a tak dál. Programy, když říkáme, jaká to byla licence například na BON, tak programy pak obsahují jednak vysvětlivku názvu programu a jednak tu cenu společnou pro všechna, pro celé poletí, pro všechny měsíce. Zbyly nám tam poslední dvě barvičky. Jednak služební cesty, kde máme 15 služebních cest. Víme, že jednoznačný klíč je v kombinaci rok a cesta. A k té cestě máme zahájení, dokončení a kam to bylo. Z mapy z minula víme, že na jednu cestu mohlo jít víc zaměstnanců. Takže tady máme tu můstkovou tabulku výjezdy mezi zaměstnancema a cestama. A máme tam, že Benešová Eva byla na třech cestách 2025, 5, 11 a 15 a tak dál. Někteří na služebních cestách nebyli.
Poslední oranžová barvička místnosti. V našem třípodlažním domečku máme kanceláře hlavně v prvním a druhém podlaží, jsou značený 10, 11 a tak dále, přičemž nějaké obslužné jako chodba, sprcha a podobně mají ta písmenka. A u každé máme popis, jakého to charakteru a k jakému oddělení to patří a telefon, jaký tam byl, když byl telefon jenom do kanceláří. Samozřejmě na chodbu telefon nebyl nebo do kuchyníky. Teď už má každý zaměstnanec svůj telefon, takže tam máme původní telefony a nové telefony. V těch kancelářích jsme viděli minule v tom takzvaném prostorovém diagramu připraveném ve Viziu typy majetku. Například data projektor stál 38 925, když se stavěla ta naše budova Encián a datum pořízení bylo 31.10. Patří do nějaké skupiny audiovizuální technika a má nějaký popis. Když se podíváme na majetek umístění, tak to je vlastně můstková tabulka mezi místnostma a majetkem typy, protože ten typ může se vyskytovat ve více kancelářích, samozřejmě stůl, pracovní. A tady máme, že inventární číslo ještě nějak systematicky, tedy z místnosti 101, první inventář byl skříň Policová, inventárně to má na starosti Eva Benešová, to v místnosti 10. V té stejné místnosti je skartovač a tak dále, to tam popsáno. Takže tyto tabulky teď chceme importovat do nové databáze Excesu. Kolik jich bude? 15. Některé jsou problematické tím, že mají více než jeden klíč. Zavřeme si Excel. Vracíme se do Excesu, kde jsme zavřeli původní databázi a jdeme postupně importovat ty tabulky. Tak první import asi bude delší a pak už to budeme mechanicky vkládat dál. Nejdříve si založíme novou databázi, čili zadáme soubor nový. Vybereme prázdnou databázi, protože nechceme mít žádný prvotní obsah. On se nás ptá, kde a jak to pojmenuje. Vložte to na vhodné místo, čili ťukněte do složky a umístěte si to nejlépe tam, kde máte ta vzorová data. Nazveme to ENS 2. Druhá malá databáze. OK, takže určili jsme, kde to bude, jak se to bude jmenovat. Tady to máte zrekapitulováno, čili ENS2ACCDB a vhodná složka pod tím. Ťukneme vytvořit, čímž, jo, tady mi to píše, již existuje. Jsem to tam nechal asi z předchozí výuky, takže ťuknu a ano, přepíšuji. A to vám neukázalo a nyní se podíváme, co všechno tam na importem. On se vnucuje s nějakou tím nástrojem na tvorbu nové tabulky. Zavřem křížkem tu tabulku 1. Vlevo si trošku zvětšíme navigační potok, no ať dobře vidíme na názvy tabule, které tam teď doufejme budou přibývat. Zadáme si z karty externí data, ta je předmětem 9. kapitoly učebního textu, ale už teď ji použijeme na něco a zadáme, že chceme provést import, čili ve skupině importovat a propojit. Pravda, v učebním textu budete mít, že rovnou je tam, z čeho importujeme, že těch formátů přibylo, tak už je to tam na tlačítku, které to rozbalí nový zdroj dat. Bude to z souboru a bude to z Excelu. No a podíváme se, co on se bude ptát formou nějakého průvodce. Za prvé, kde je ten Excelový sešit, takže ťukneme procházet a dohledáme tam ten soubor, ten Excelový, který jsme před chvíličkou prohlíželi, což byl soubor nazvaný ENSXLSX. Ťukneme otevřít. Nahoře už má plnou cestu k tomu ENSXLSX.
A dole se máme ptát, budou to importovaná data, bude to mrtvá kopie, která už nebude hledět na stav souboru NSXLSX, nebo to bude propojeno, ovšem pak musíme mít ten soubor neustále přítomný. My řekneme, že jsou to stabilní data, takže to naimportujeme. Druhou možnost si pak časem také ukážeme. Ťukneme OK. On analyzuje tu tabulku a ten sešit. A tabulky určitě nepoužijeme, ten první list. Může se chytat listu nebo toho pojmenovaného rozsahu, pojmenované oblasti. My chceme z listu, ale ne z tabulky, ale z osob. Takže klikněte na osoby. No a ťukneme další. Vidíte, že to správně odhaduje, jak jsou tam ty sloupečky. Kneme další. Nenapadlo ho, že první řádek obsahuje záhlaví sloupců, protože první sloupeček byl textový, tak to nebylo tak zřetelné. Sem tam, až budeme kopírovat, importovat tabulky, tak ho to někdy i napadne. Zaškrtneme první řádek, obsahuje záhlaví sloupců, ťukneme další. Nyní byste mohli upravit jednotlivé sloupečky, například je přejmenovat, přeskočit jejich importování, upravit jejich typ. My tohle nepotřebujeme, protože to máme nachystané, bohužel, dobře, tak abychom to stihli. No a teď se vás ptá, jestli tam bude to ID jako formální klíč vygenerovaný, a nebo jestli si tam vy zvolíte nějaký klíč. V tabulce osoby je nějaký sloupeček vhodný na klíč? Ne. Co vy na to ostatní? Telefon. Bože, ne. Telefon? No, tak mohl by být, že jo, s ohledem na to, že jsme řekli, že každý má svůj telefon, jo? Ale bylo by to neobvyklé, no, nabízí se tam, no, kde asi ten klíč bude? Na začátku, že? Tak když tam máte účet, tak každý má svý, jak jste mě tady říkali, co si 7, že jo, na ČVUT nebo tak. Čili ten počítačový účet je takový vhodný kompromis, kdy tam nebude mít rodné číslo, to by bylo proti GDPR a něco jednoznačné. Čili ano, chceme zvolit primární klíč, druhou volbu, a on nám nabídne první sloupeček. Bohužel tady nemůžeme zadat víc sloupečků, což nám v té tabulce nevadí, ale časem nám to bude vadit. A zadáme tedy další. Ptá se, jak se ta tabulka bude jmenovat, jak odhadl název té tabulky podle názvu listu, což se nám líbí. Ťukneme dokončit. On se nás ještě zeptá, jestli z téhle tabulky nebudeme importovat pravidelně, pak by z toho mohlo udělat nějaké takzvané kroky importu, abychom ty dílčí parametry nemuseli zadávat. To náš případ nebude, takže ťukneme zavřít. A vidíte, že v navigačním potokně už máte první tabulku osoby. Poklikejte na ní a podívejte se, že sice má všechny sloupečky stejně široké, když poklikáme na rozmezí osoba a titul, tak se nám to zoptimalizuje. No a načetlo se tam všechno, co bylo v té tabulce, samozřejmě s výjimkou prázdného sloupečku foto, který jednou budeme naplňovat příští týden. Takže máme tabulku osoby a teď nás to čeká ještě 14krát, čili to už si tak podrobně povídat nebudeme. Druhá tabulka bude zajímavá, protože tam nechceme celou tu tabulku, ale chceme ten rozsah redukovaná oddělení. Neboli zadáme si tam opět externí data, což si pamatuje, a nový zdroj dat ze souboru Excel. Naštěstí si pamatuje aspoň složku, v níž jsme byli, takže ťukneme procházet a v ní musíme dohledat znova to NSXLSX, to mě mrzí, že si nepamatuje to i to NSXLSX. Dole máte o jednu možnost navíc, to je, kdybyste řekli, že druhá tabulka bude mít stejnou strukturu jako první importovaná, chtěli byste připojit, to náš případ nebude. My tedy tam ponecháme opět tu mrtvou kopii, či všude tam bude importovat zdrojová data. Ťukneme OK. Ptá se nás to, který
list, ale my jsme řekli, že ne list, takže po levé straně zadáme zobrazit pojmenované oblasti a po pravé straně vybereme redukovaná oddělení. Vidíte, že se nám dole nachystala, že je tam 6 řádků, tedy 5 oddělení, tedy bez PRG. Ťukneme další. První řádek obsahuje záhlaví sloupců, zaškrtneme, ťukneme další. A tady nic nepřeskakujeme, nic neměníme, takže ťukneme další. Je tam nějaký vhodný primární klíč u oddělení? Je. První sloupeček. Většinou to bude ten první sloupeček. Zkrátka názvu oddělení, ťukneme další. Jediné, co změníme, je, že to nenazveme redukovaná oddělení, ale oddělení. Takže přejmenujeme tu tabulku, ťukneme dokončit a už máme a zavřít a už máme dvě tabulky, nejsou v tom pořadí, protože jsou vždycky podle abecedy. Nyní bude následovat 5 tabulek, které jsou z oblasti odběratelé. První budou podniky, kde identifikace bude prostřednictvím IČO, neboli ťukneme, že znovu importujeme nový zdroj dat ze souboru Excel, ťukneme procházet, klikneme si do ENS Excel SX, ťukneme otevřít, necháme importovat, ťukneme OK, vezmeme už opět listy, a to sice list oddělení, ťukneme další. První řádek obsahuje záhlaví sloupců, další přeskočíme. Tak jsem nedával pozor, ano, mechanicky, děkuji za upozornění. Podniky už mám, podniky, ťukneme další. První řádek obsahuje záhlaví sloupců, ťukneme další. Nic neměníme, ťukneme další, zvolíme primární klíč IČ a necháme to nazvané jako podniky. Ťukneme dokončit, zavřeme kroky importu, poklikáme zvídavě na podniky, vypadá to dobře, ptejte se. Ne, protože my to IČ nějak kontrolovat nebudeme, takže jsme tam nechali ten krátký text. Mimochodem, kdybych to později chtěl měnit, tak bych mohl, a pokud by tam nebyly písmena, tak by se nic nestratilo. Je jeden racionální důvod, proč tam mám krátký text, a to sice napadne někoho, protože oni jsou IČ, která začínají bohužel nulou nebo 0,0, a já chci, aby to tam bylo. Čistě vizuálně řekněme, jo, kdybych pak ten podnik vyhledával, tak je to fuk, ale prostě obecně, když se píše IČ, tak teď nevím, jestli tak můžu ze všeobecnit, ale mám pocit, že se píše 0,0, když tam má na začátku ty dvě nuly. Protože pak se můžete spolehnout na to, že to IČ je 8-ciferné. Já teď nevím, jestli v tom našem vzorku, tam vám to nemůžu dokázat, že tam není žádné z nulou. Tak pojďme dál. Můžeme zavřít podniky osoby. Z podniku chceme, z té oblasti odběratelů chceme stádia, neboli znova ťukneme nový zdroj dat ze souboru Excel a ťukneme procházet, opět to ENS Excel SX. Otevřeme OK, tentokrát už stádia, ťukneme další, první řádek obsahuje záhlaví sloupců, pořád musíme doplňovat, nic nepřeskakujeme, zvolíme primární klíč, stádium je nachystané, většinou to bývá právě první sloupeček, ťukneme další, nazveme to stádia, dokončíme a zavřeme. Takže čtvrté z odběratelů budou oddíly, sekce převedena na oddíl, takovéto 01Ačko, 02Ačko a podobně, čili zadáme znova importovat a propojit nový zdroj dat ze souboru. Teď, ať si trochu odpočinu a neusnu toho, tak vidíte, že nový zdroj dat, tam je spoustu zdrojů. A tady vás odkazuju, doufám správně, na předmět zpracování podnikových dat, kde si budete vykládat i o jiných zdrojích, než by byl Excel Access.
Tak se podívejme, že ono by to dovedlo načíst Excelu, dovedlo by to načíst dokonce z nějaké stránky webové, dokumentu o tom, to jsme si ukazovali u Power BI, dovedlo by to i z nějakých jiných databází, či když ťukneme databáze, tak tady máte z SQL serveru. O tom jste se na těch podnikových datech bavili, protože takový jakoby robustnější, větší exces je ten SQL server, ale bohužel bez takové té hezké grafické nadstavby, která nám to všechno daleko zpříjemní. A protože ten SQL server byste museli mít někde nainstalovaný a aktualizovat a podobně, tak Microsoft poskytuje možnost nejen využívat Office 365, nejen ukládat někam data, ale dokonce nabízí službu, že on vám ten SQL server nachystá v Azure. To je ta možnost pod tím z databáze Azure. Potom vy řeknete, a doufám, že se k tomu dostaneme i tady, i u Ivany Topolové, že si ten server vytvoříme, nebo aspoň vytvořím já, bych vám to ukázal. Microsoft se snaží, aby to měly dostupné i vysoké školy, ale má to jeden háček, protože to už je služba daleko obecnější a tam se to neúčtuje na licence, ale účtuje se to podle spotřebovaného času toho cloudového serveru. Takže když bychom použili z databáze Azure, no tak bychom museli dávat pozor, abychom tam na tom Azure nebyli tak dlouho a nespotřebovali si moc času. No, aby to bylo provozovatelné ve školství, tak každý student má na rok nějakou částku, ani ne v sekundách nebo v minutách, ale v dolarech, kterou smí na tyto služby odčerpat. To je jenom v kostce zatím řečeno. Takže to je simulace toho SQL serveru v prostředí databáze Azure. Na výuku jsme z toho s kolegyní dost nervózní, protože nevíme, jak se to rychle spotřebovává. Uvidíme. Já jsem rozhodně už s tím pracoval, když jsem zkoušel nějaké vstupy ukázkové pro Power BI, ale to jsem dělal tak málo, že ta spotřeba, ona tam byla nějaká fixní na začátek a pak už se to nespotřebovávalo. Z online služeb, když se podíváte, tak tam je velmi důležitá věc, která souvisí s naší poslední letní manažerskou informatikou a to bude Dynamics 365. Neboli tam budeme mít třeba subsystém prodeje, sales a v něm budeme prodávat, mimochodem na stejných datech zase, a bude tam účetnictví, bude tam kde co. A vy si budete moct sahnout do toho Dynamics 365 pro ta data. To je neskutečné. Vemte to tak, že vlastně vám odpadne zhromažďování těch dat, hlídání nějaké té referenční integrity a sahnete si kam si. Nemusí to být Dynamics 365. Můžou to být i jiné zdroje, když se tam nějak doinstaluje jako takzvané konektory, například SAP, nebo pohoda z těch českých systémů. No ale nejlepší je Dynamics 365, protože tam nemusí žádný konektor doinstalovávat. A v tom to teda šíleně pokročilo, protože jsem to zkoušel a opravdu to fungovalo. Jsem to zkoušel z pohledu Power BI. Pak je tam, ale to bude obdobné i v Excessu. A seznam služby SharePoint, to přece znáte. My jsme se tam minule napojovali. Ne napojovali, my jsme to minule vytvořili, tak tady byste se na to mohli napojit. No a pak ještě něco, co jsem ještě nevykládal, protože to nebylo, to vzniklo v posledním roce, to je Dataverse neboli nějaké úložiště, kde vy si můžete pomocí aplikace Power Apps založit svoje tabulky, svoji databázy, čili z kontextu toho, co jsme si říkali, nějaký zjednodušený SQL server, kde už to nejde na ten čas, takže to já jsem nadšen z toho kvůli výuce a
Co je perfektní, je, že Dynamics 365 přešel na ukládání dat do toho Dataverse. Takže vy se pak nemusíte zvlášť orientovat, jak je to v Dynamicsu, jak je to v tom Dataverse. Uvidíme, jestli nám na to zbyde čas. No a pak tam máte z jiných zdrojů, což bych teď nekomentoval. Složka Outlooku můžete tam vytáhnout třeba, jak často jste jezdili na služební cesty ze svého kalendáře. Tak ten jsme si trošku odpočinuli. My jsme naposledy naimportovali z Stadia a jdeme na pátou tabulku celkem v pořadí nazvanou NACE. Do přestávky bychom to měli všechno stihnout. Čili zadáme externí data, nový zdroj dat ze souboru z Excelu, ťukneme procházet, znova NSXL SX, ťukneme otevřít, ťukneme OK, vybereme na pořadí už je NACE, ťukneme další, opět se nedovtípil, že první řádek obsahuje zásluhy sloupců, zaškrtneme, ťukneme další, přeskočíme NACE, bude určitě primární klíč, ťukneme další do tabulky NACE, dokončíme, zavřeme. Poslední z odběratelů, z oblasti odběratelů je sekce, kde jsou vysvětleny ta ABC, co to znamená. Zadáme nevytvoření externí data, nový zdroj dat ze souboru Excel, procházet Excel, Excelovský, ťukneme OK. A trošku posuvníkem musíme popojet a vybíráme oddíly sekce. Tam je ten převodník, ťukneme, takže ještě ne sekce, ale oddíly sekce předtím. Ťukneme další, první řádek obsahuje záhlaví sloupců, ťukneme další, ještě další, z primární klíč je oddíl. Ťukneme další, dokončíme, zavřeme a teď už konečně ty sekce, čili nový zdroj dat ze souboru Excel a dohledáme si v našem souboru NSXL SX tentokrát zdroj nazvaný sekce. Takže NSXL SX mám, jasně, OK. A posuvníkem popojedeme sekce další. Zaškrtli jsme první řádek obsahuje, jako vždycky, a přeskočíme primární klíč sekce další a dokončíme. Takže po zavření už máme všech pět tabulek odběratelů a jdeme na prodeje. Dopředu avizuju, že tady už nuda skončí, protože tam bude v prodejích tabulka licence, kde máme dva klíče, takže se to bude trošku lišit. Ještě odechové budou faktury, čili zadáme si nový zdroj ze souboru Excel, vybíráme procházet zase z NSXL SX, tentokrát faktury, další, mimochodem tady výjimečně poznal, že první řádek obsahuje záhlaví sloupců tím, že číslo faktury je číselné a rozpoznal to od první řádku faktura, které textuje. Ťukneme další, přeskočíme, zadáme primární klíč faktura. Další a dokončíme. A teď přijde už ten problémový, což budou licence, neboli opět nový zdroj dat ze souboru Excelového, dohledáme NSXL SX. OK, a dohledáme si licence. První řádek odhadl správně, nemusíme zaškrtat, ťukneme další, přeskočíme a teď pozor. Bylo by chybou zadat primární klíč program, protože ten, jak je vidět, zdaleka jednoznačný není. My bychom potřebovali dva klíče, program seriové číslo, to on neumí v tom průvodci, takže radši zadat. Dáme žádný primární klíč, aby tam nebyl ten vygenerovaný a nemuseli jsme ho později mazat. Ťukneme další, jinak se to neliší. Zavřeme.
Programy jsou jednoduché, takže tam bude zase primární klíček, jsme zvyklí. Tam, kde chyběly ty primární klíče, tak jsem to zapsal tučně, abychom to pak v druhém kole opravili. Až to bude naimportované, ťukneme OK a vybereme si programy. Ťukneme další, odhadl správně první řádek, ťukneme další a tentokrát zvolit primární klíč, první sloupeček je program a ťukneme dokončit a zavřeme. Čekají nás služební cesty. Služební cesty budou problematické z hlediska počtu těch klíčů, čili obě ty tabulky. Jedna má dva klíče, rok a cesta, jedna dokonce tři osoba, rok a cesta. Tak zhůru na to cesty budou první, čili zadáme si nový zdroj dat ze souboru Excel a vezmeme NCXLSX, OK. Už jsme u tabulky cesty. Další, odhadl první řádek, další, nic nevynecháváme, další, pozor, žádný primární klíč, protože bychom museli mít dva. Ťukneme další, nazveme to cesty, dokončíme. Zavřeme druhý ze služebních cest, už nám zbývá jenom celkem čtyři, to ještě uděláme před přestávkou, čili Excel a vybereme, tentokrát to budou výjezdy. Ťukneme další, odhadl správně první řádek, přeskočíme a u výjezdu zase žádný primární klíč. Ťukneme další, ťukneme dokončit, zavřeme a už nám zbývá jenom tři jednoduché tabulky, kde už rovnou ten klíč je, čili tam si zadáme opět vytvoření externí data, nový zdroj dat ze souboru Excel. Pořád je to ten stejný soubor. OK. A si jdem průce dolů a třetí ze spoda jsou místnosti. Ťukneme další, záhlaví zaškrtneme, další přeskočíme. A zvolit primární klíč místnost, ta první nám vyhovuje pod názvem místnosti. Zavřeme a poslední dvě, takže majetek typu neboli nový zdroj dat ze souboru Excel. Procházíme, vezmeme NCXLSX, OK, a předposlední budou majetek typy. Další, přeskočíme a zvolit primární klíč typ majetku. Další, dokončíme, zavřeme a poslední bude majetek umístění. Teď jsme měli majetek typy a poslední bude majetek umístění. Čili ťukneme procházet, vybereme naposledy NCXLSX, ťukneme OK. Sjedeme úplně dolů, poslední majetek umístění, ťukneme další, zaškrtneme první řádek obsahu záhlaví sloupců, další, přeskočíme, zadáme zvolit primární klíč inventární číslo, ťukneme další a ťukneme dokončit, zavřeme a máme tam 15 tabulek. No a po přestávce si řekneme něco k těm tabulkám a hlavně k ním budeme doplňovat relace. Máte nějaký dotaz? Takže budeme pokračovat za 15 minut ve 14.18.